So as you know that we will speak between half an hour and 45 minutes on the Bhagavad Gita. Teďka budeme číst zhruba 30 až 45 minut z Bhagavad Gity. A jelikož já tady nejsem úplně až tak každodenní místní, tak pokud je někdo poprvé, tak se nezvídá. Because I am not a local here in that I live here, so if somebody is here for the first time and I didn't recognize that, then I welcome you again. Já nejsem tady místní a pokud je tady někdo z vás poprvé, tak já ho nepoznám, tak zvláště ty nové vítám. All right, so all you good ladies and sirs who come from India, what I'm going to be talking about is nothing new for you. Takže pro ty z vás z Indie, tak já, co teďka budu hovořit, tak to není určitě nic nového pro vás. But nevertheless, I'll be grateful for your patience. Ale přesto já budu velice vděčný za vaši pozornost. Pro ty, kteří tady jsou třeba znovější, tak budeme mluvit z Bhagavad Gita dneska. For those who are, for those who are for the first time or who are new here, then we'll be talking from a book called the Bhagavad Gita. Takže pro ty z vás, kteří jste tady úplně noví, tak hovoříme z knihy, která se jmenuje Bhagavad Gita. And this book forms the basis of the philosophy of Krishna consciousness. A tato kniha vlastně je základem filozofie vědomí Krišny. It is a summary of the philosophy which then can be expanded much further. Je to základ filozofie, která se dále může velice rozvážit. And every Sunday we speak on some selected verse or verses. Každou neděli hovoříme o jednom nebo několika vybraných verších. And today we prepared or chose a short talk on the topic of the first step on the spiritual path. A dneska jsme vybrali téma, které se nazývá první krok na duchovní cestě. So I'm just trying to find the verse that we are going to be reading. Já teď se snažím najít verš, který budeme číst. And I found it. Našel jsem. So we can see. So we'll start right from the second chapter of the Gita. Takže začneme z druhé kapitoly Bhagavad Gity. Because the first chapter just forms like a introduction where the scene is being set. Protože první kapitola, ona vlastně popisuje tu scénu toho dění, které nastane. Mm-hmm. And the philosophy itself, the wisdom is being imparted starting from the second chapter of the book. A ta filozofie a moudrost samotná tak vlastně začíná od druhé kapitoly. So as we certainly know, we are in a situation where there is a battle happening, or there is a battle just about to start. Takže jak víme, tak začínáme v situaci, kdy má započít bitva. And the stakes in this conflict are extremely high, also accentuated by the fact that there are relatives of both on the both sides of the battlefield. A ta situace je napjatá a prakticky vyhrocená díky tomu, že na těch protějších stranách stojí členové jedné rodiny. Yes, and so if we have a regular war, a regular battle, it is a very emotional event. But takže jakákoliv válka nebo bitva, tak to je velice emotivní záležitost. But if there are family members on the opposite side, then how much stronger the conflict within, the emotional conflict in a person must be. Ale když ještě navíc proti sobě stojí vlastně členové jedné rodiny, tak o co víc to musí být velice emotivní. And one of the leaders in one of the armies was Arjuna. Takže jeden ten vůdce armády byl Arjuna, who was supposed to be leading his soldiers into battle. Od kterého se očekávalo, že teďkom povede své vojáky do té bitvy. And he was standing on a chariot because in the warfare of ancient India, chariots were a favorable type of weapon or a type of vehicle for generals and leaders. No a on stál na voze a vůz v těch dobách vlastně dávných tak byl běžným bojovým takovým prostředkem. Yes, especially yes, for the generals. So when Arjuna looked on the opposite side on the battlefield, he saw
his grandfathers, his uncles, his cousins, and many other family members. Ten vůz byl zvláště určen pro generály a vůdce. A Arjuna teď na tom voze, on viděl v těch protějších řadách své bratry, bratrance, příbuzné. Yeah, with whom he used to grow up, who used to be his teachers. They used to teach him and feed him and teach him even everything, including the military science. A taky své učitele, kteří ho učili a vychovávali a vlastně naučili ho tu vojenskou vědu. So he was very much attached to his relatives and he didn't want to fight. Takže on byl velice připoutaný k těm svým rodinným příslušníkům a nechtěl bojovat. And that is quite logical, isn't it? It makes a lot of sense. So, but he was advised to fight. No, ale dostal rádu, aby bojoval. It was expected of him to do his duty. Očekávalo se to od něho, že to je jeho povinnost. But nevertheless, he didn't want to do it, and in that situation, he was trying to figure out what is really, truly, what he's supposed to do. Should I fight or should I not fight? What is the better option of the two? A přesto on to nechtěl udělat a tak zvažoval, mám bojovat nebo nemám bojovat, co z těchto dvou variant je lepší. Yeah, because he was ready to transgress any kind of social standards. He was ready to do what is not socially acceptable if it was acceptable on a higher level. On byl ochotný vlastně porušit veškerá ta společenská ustanovení a vlastně udělat něco, co bude na vyšší úrovni. So then he was looking who is the one who I can ask for advice because I cannot figure it out by myself. Tak on se teďka díval kolem sebe, kdo mi poradí, kdo je, protože já sám na to nepřijdu. So there was a good friend of his called Krishna. A vedle něho stál jeho dobrý přítel Krishna. And Arjuna had great belief in the wisdom and especially spiritual wisdom of Krishna. A Arjuna měl velkou víru v tu moudrost a zvláště duchovní moudrost od Krishny. In fact, Arjuna was convinced that Krishna was not an ordinary human being, but that is a topic for another class. A ve skutečnosti Arjuna byl přesvědčen, že Krishna není obyčejná lidská bytost, ale to by bylo téma na další přednášku. So Arjuna finally he accepted Krishna as a teacher. Takže nakonec Arjuna přijímá Krishnu jako učitele. So he tells Krishna, if I know that you are smarter, you are wiser than me, you are spiritually more aware than me, so please advise me what I'm supposed to do in this extreme situation. A Arjuna teda požádal Krishnu a říká mu, ty jsi moudřejší a duchovně vyspělejší než já, tak prosím tě teďka řekni mi, co mám v této situaci udělat. So, and now the discussion begins. Now Krishna has the agency. Krishna has received the agency from Arjuna to speak, so he begins his advice, his reply. Takže teď začíná ten dialog a Krishna vlastně díky tomu, že ho Arjuna takto požádal, tak mu začne vyjevovat tu duchovní moudrost. Because it is also said that sadhus, spiritually enlightened people, they are greatly compassionate and they try naturally to educate others on the science of spiritual life. Je řečeno, že sádhuové duchovně pokročilé osoby tak jsou velice soucitní a chtějí vlastně dávat to poznání těm, kdo strádají. But they usually do it to people, they educate people especially who are willing to listen. Ale oni zvláště učí lidi, kteří jsou ochotní naslouchat. Because if you don't want to hear something, then what is the use of wasting time in trying to educate you? Protože když nechce někdo poslouchat, tak jak je užitek z toho mu něco nebo cokoliv říkat? Especially among adults. If I have no faith in you, what you are saying, then the discussion is usually a waste of time. Zvláště mezi dospělými osobami, když já ti nemám v tebe důvěru, tak ten náš hovor je prakticky na nic. Yeah, of course, educating children is a different thing. Ale vzdělávání dětí, to je trošku něco jiného. So then what did Krishna reply? So Krishna, he needed to also clear some misunderstanding. He needed to clear some ground for his spiritual instruction. Takže co Krishna teďka odpověděl? On nejdříve potřeboval ustanovit takové základní platformu, na které teď bude říkat to duchovní poznání.
So because they were good friends, Krishna and Arjuna, the first thing Krishna scolded Arjuna in a friendly manner. Takže protože oni byli přátelé, tak Krishna teď oslovuje Arjunu velice přátelsky. Yeah, and he chastised him in the first sentence. He chastised him actually. A v té první větě on ho ve skutečnosti začne kárat. He told him, "You speak like an intelligent person, but actually you are very unintelligent." A říká mu, ty hovoříš jako velký učenec, ale ve skutečnosti nejseš. So now, if please listen and try to understand what I'm about to tell you. Takže teďka prosím poslouchejte to, co vám budu teďka říkat. So then the lesson number one in spiritual life is the next few verses that we are going to be reading from the Gita. Že ta první lekce duchovní v životě, tak to je právě tady ta sekvence několika veršů, kterou přečteme z Bhagavad Gita. And that is that you are not the body. You are something different than your material body. No a začíná to tím, že vlastně nejsme toto tělo, nejsme toto hmotné tělo. Because otherwise, spiritual life has no meaning. If we think that we are the body and there is only matter and there is no spiritual reality beyond matter, there's no question of spiritual life. Že není otázka čehokoliv duchovního života, když bychom přemýšleli jenom o tom, že existuje ta hmota a to hmotné tělo. If we just take everything in a sense of material science and everything in the matter of spirit and spiritual life and spiritual world is just fairy tales to us, then what should we talk about? Takže o čem bychom hovořili, kdybychom přijali jenom ty závěry moderní vědy, která vlastně říká, že všechno, co je duchovní, tak to jsou pohádky, tak jaký by byl účel teďka mluvit něco duchovní. Yeah, so that becomes ridiculous, right? The Hindus believe something, the Christians believe something. It's all just nonsense. We have our, empirical science. My máme tady tu naši empirickou vědu a tady to, čemu věří ty hinduisté nebo křesťané, tak to jsou jenom prostě ta víra, to je nějaká pohádka. So then to talk about Krishna and Goloka Vrindavana in the pastimes of God, that would just be, it would be nonsensical to the person listening. It would just have an adverse effect on them. Takže kdybychom teď vyprávěli o duchovním světě, o Goloce, o Krišnových zábavách někomu, kdo nemá vůbec víru, tak to by bylo spíše škodlivé pro tu osobu. But when we play with the idea, or even we become convinced of the idea that there is something beyond matter. Ale když jsme přesvědčeni o tom faktu, že existuje něco nad hmotou, so then it's like opening the Pandora's box. You open a whole bag of possibilities. Tak to je jako otevření té Pandořiny skřínky, že teďka se nám otevírají různé další možnosti a varianty. And then the questions come. I open the bag and the question jump out. Who am I? What is beyond? What is the nature of the thing beyond? No a tak jsme otevřeli teď ten box a tu krabici a vyskočí na nás ty otázky. Kdo jsem teda a co je za hranicí tohoto světa? So then the real philosophical discussion can begin. No a pak může začít ten opravdový filozofický rozhovor. So in order for it to begin, we need to first, it needs to make sense to us that we are not only the body, we are something else. Takže aby nám to dávalo smysl, tak musíme přijmout ten fakt, že nejsme toto tělo. And that is exactly the point from which Krishna is starting to build his argument. A to je přesně ten bod, od kterého Krishna začne rozvíjet všechno ostatní. So we will read a few verses now. I'll read verse by verse the English, and you can read the Czech verse by verse. Is that a good system, or how do you wish to do it? Yeah. Yeah? Okay. So it will be from the verses 12 to 30, and exactly this first point is being discussed in there. Takže teď budeme číst z té druhé kapitoly sloku 12 až 30. English and Czech. Okay. So then Krishna says to Arjuna, "Never was there a time when I did not exist, nor you, nor all these kings, nor in the future shall any of us cease to be." Krishna říká, nikdy se nestalo, že by nebylo mne, tebe, či všech těchto králů. Ani v budoucnosti nikdo z nás nepřestane existovat. So
And as the embodied soul, it continuously passes in this body from boyhood to youth and then to old age. The soul similarly passes into another body at the time of death. And a sober person is not bewildered by such a change. Tělená duše mění své tělo každým okamžikem od dětství přes mládí do stáří a stejně tak v čase smrti přechází do dalšího těla. Rozvážný člověk se touto změnou nenechá zmást. O son of Kunti, the non-permanent appearance of happiness and distress and their disappearance in due course are like the appearance and disappearance of winter and summer seasons. They arise from sense perception, O son of Bharata, and one must learn to tolerate them without being disturbed. O synu Kunti, dočasné radosti a strasti přicházejí a odcházejí jako zimní a letní období. Pocházejí ze smyslového vnímání, o potomku Bharaty, a člověk se je musí naučit snášet, aniž by ho rozrušovali. O best among men, the person who is not disturbed by happiness and distress and is steady in both is certainly eligible for liberation. O nejlepší z mužů, Arjuna, ten, koho nerozruší štěstí ani neštěstí a kdo zůstává při obou stavech klidný, je nepochybně hoden osvobození. And those people who are seers of truth have concluded that the non-existent, namely the material body, there is no endurance, and of the eternal, the soul, there is no change. This they have concluded by studying the nature of both. Ti, kdo vidí pravdu, došli k závěru, že to, co v podstatě neexistuje, neboli hmotné tělo, tak nemá trvání. A to, co je věčné, duše, zůstává beze změny. K tomuto závěru dospěli studiem povahy obojího. That which pervades the entire body, you should know to be the indestructible, or you should know to be indestructible. No one is able to destroy that imperishable soul. Věz, že to, co prostupuje celým tělem, nepodléhá zkáze. Nikdo nemůže zničit tuto neměnnou duši. The material body of the indestructible, immeasurable, and eternal living entity is sure to come to an end. Therefore fight, O descendant of Bharata. Hmotné tělo, nezahubitelné, nezměřitelné a věčné živé bytosti nevyhnutelně zanikne. Proto bojuj, o potomku Bharaty. Neither he who thinks the living entity to be the slayer, nor he who thinks it slain is in knowledge. For the self it slays not, and it is also not slain. Kdo si myslí, že živá bytost někoho zabíjí, nebo že ji někdo může zabít, nemá poznání, protože vlastní já nikoho nezabíjí a nikdo nezabije jej. For the soul there is neither birth nor death at any time. He has not come into being, he does not come into being, and he will not come into being. He is unborn, eternal, ever existing, and primeval. He is not slain when the body is slain. Duše se nikdy nerodí, ani neumírá. Nevznikla, nevzniká a nevznikne. Je nezrozená, věčná, trvalá a původní. Nezahyne, když je zabito tělo. O Partha, how can a person who knows that the soul is indestructible, eternal, unborn and immutable kill anyone or cause anyone to kill? O Parto, jak by mohl ten, kdo ví, že duše je nezničitelná, věčná, nezrozená a neměnná, někoho zabít, anebo přimět někoho k zabíjení? As a person puts on new garments, giving up the old ones, the soul similarly accepts new material bodies, giving up the old and useless ones. Tak jako si člověk obléká nové šaty a odkládá staré, duše přijímá nová hmotná těla a odkládá stará a neužitečná. The soul, it can never be cut to pieces by any weapon, it cannot be burned by fire, nor moistened by water, or withered by the wind. Duši nemůže nikdy rozsekat žádná zbraň, ani spálit oheň, rozmočit voda nebo vysušit vítr. This individual soul is unbreakable and insoluble, and can be neither burned nor dried. He is everlasting, present everywhere, unchangeable, immovable, and eternally the same.
tuto individuální duši není možné přeseknout, spálit, rozpustit ani vysušit. Je trvalá, všudy přítomná, neměnná, nehybná a věčně stejná. It is said that the soul is invisible, inconceivable, and immutable. Knowing this, you should not grieve for the body. Je řečeno, že duše je neviditelná, nepochopitelná a také neměnná. S tímto poznáním bys neměl truchlit kvůli tělu. If, however, you think that the soul or the symptoms of life will always be born and die forever, you still have no reason to lament, Almighty Arm. Jestliže si ovšem myslíš, že duše či příznaky života se pokaždé rodí a navždy umírá, ani pak nemáš důvod bědovat, váleční pomocník paří. One who has taken his birth is sure to die, and after death one is sure to take birth again. Therefore, in the unavoidable discharge of your duty, you should not lament. Ten, kdo se narodil, jistě zemře a po smrti se jistě znovu narodí. Neměl bys proto naříkat, když máš vykonat svou nevyhnutelnou povinnost. All created beings are unmanifest in their beginning, they are manifest in their middle, and they are unmanifest again when annihilated. So what need is there for lamentation? Všechny stvořené bytosti jsou na počátku neprojevené, v přechodném období projevené a po zničení zůstávají opět neprojevené. Kvůli čemu tedy bědovat? Some look at the soul as amazing, some describe him as amazing, and some hear of him as amazing, while others, even after hearing about him, cannot understand him at all. Někteří duši vidí jako zázrak, jiní o ní mluví, jak je úžasná, a další o ní naslouchají jako o něčem neobyčejném. Jsou ovšem i tací, kteří ji vůbec nechápou, přestože už o ní leco slyšeli. O descendant of Bharata, he who dwells in the body can never be slain. Therefore you need not grieve for any living being. O potomku Bharaty, toho, kdo dlí v těle, nelze nikdy zabít. Nemusíš tedy truchlit pro žádnou živou bytost. Yes. So that was it, the verses for today, and you can see that they describe the opinion of Krishna of what the identity of a person actually is. Takže to byla ta dnešní série veršů a tady můžeme vidět, jaký Krishna má názor na to, kdo je ve skutečnosti živá bytost. Yes, because we live in a day and age when, especially in the western part of the world, we take for granted that we are only the material body and nothing else. Protože žijeme v době, kdy zvláště tady v tom západním světě, tak nás se snaží přesvědčit, že jsme pouze toto hmotné tělo a nic jiného. But if one really thinks very deeply about the subject matter, and even modern science has made many observations in this matter, that actually it makes a lot of sense to assume that indeed the material body is not the source of life of a person. Ale pokud se nad tím tématem hlouběji zamyslíme, tak dokonce vidíme, že i samotná ta moderní věda tak přišla vlastně taky k těm závěrům, že to tělo samotné není zdrojem života. Or at least there are many symptoms of a thought like this. I don't want to say that all modern science believes this. It is okay, but one can logically and also scientifically make serious inquiries about the identity of a person beyond the material body. Nechci tady tvrdit, že veškerá ta věda teďkom tady tomu věří, ale prakticky kdokoliv, kdo se logicky anebo i vědecky nad tím zamyslí, tak může vidět, že ta skutečná osoba se nachází mimo toto hmotné tělo. So then we see that the body it is born, it is created. There are many very complicated processes going on. Vidíme, že to tělo se rodí a aby to tak bylo, tak nastává spousta různých složitých procesů.
there are cells coming together and creating the material body. Buňky se slučují dohromady a vytvářejí to hmotné tělo. The body grows and develops, it stays for some time, and then it starts to dwindle again. A to tělo se pak rozvine, pak nějakou dobu zůstává, pak začne chřadnout a zaniká. And finally, yeah, it disintegrates and it is over. It merges again with the elements from which it developed. No a nakonec teda se rozpadne zpátky zase na ty prvky, ze kterých bylo vyvinuto. Yes, so that is a process. We can see that the body, it didn't exist, then in the middle it exists, and then it doesn't exist again. Že tady vidíme, že na začátku to tělo neexistovalo a potom existuje a pak zase přestává existovat. But the person who is inhabiting the body, at least according to the opinion of the Bhagavad Gita, is a different entity. Ale ta osoba, která obývá to hmotné tělo, tak ve skutečnosti je jinou živou bytostí. It is the principle of energy which gives life to the body, which manifests and animates the body. Je to vlastně princip té energie, která teď aktivuje a oživuje to hmotné tělo. The consciousness of that entity about which we are going to be also talking a little bit more, it is the cause that the body can grow and function. Je to právě to vědomí, které zapříčinuje, že to tělo roste a může fungovat. And if this soul, if this energy leaves the body, then the body has no way of showing life. A pokud ta energie, ta duše opustí to tělo, tak potom veškeré ty tělesné projevy toho těla skončí. And it is not the way around that this consciousness comes from matter. Takže není to jinak, než že vědomí je vlastně dává do pohybu tu hmotu. Because matter, if you analyze matter, just the particles of matter by themselves, they are dull and they cannot intelligently act. Protože ty samotné částice té hmoty tak jsou jenom mrtvé a nemůžou sami od sebe nic dělat. And there is a theory that the combination of this dull, inacting particles of matter can give rise to consciousness, to life. A přesto existují teorie, které tvrdí, že vlastně tyto hmotné částice právě tím, že se sloučí, tak potom můžou rozvinout dokonce i vědomí. But that is not so, because that which doesn't have the potency to do something cannot cause certain symptoms. It means that when the nature of the matter is in a certain way, it cannot cause something that is completely different in its nature. Ale není tomu tak, protože ta hmota jako taková, když není schopná vytvořit něco jako to vědomí, tak nemůže být ani příčinou toho vědomí. So that is the great misunderstanding of the modern times, that the matter actually is capable, just dull matter is capable of creating all the symptoms of life. Takže to je velké nepochopení té dnešní moderní vědy, která tvrdí, že vlastně ta mrtvá hmota může vytvořit život. But there is, besides logical and practical evidence of this not being so, there is an abundant also plethora of proof or experience which suggests that the identity of a person or their life goes beyond their material body. Ale je tady nespočetné množství právě těch důkazů, které ukazují, že ve skutečnosti existuje právě něco, jako ta živá bytost, která je mimo tady tu hmotu. We are not on the field of conspirational theories. Those are symptoms which are well documented, where a person during clinical death or other symptoms of their life can recall certain things that happened which he couldn't have witnessed otherwise. There are plenty of evidences of people remembering their past lives, etc. Takže tady teď nehovoříme o nějakých konspiračních teoriích, ale je právě nespočetné množství různých osob, které prožily
tu klinickou smrt, anebo mají vzpomínky na ty své předchozí životy a tak dále. Those cases are well documented, objectively described. A tyto případy byly velice objektivně zdokumentovány a zaznamenány. Yes, so it is not a matter of belief, it is a matter of also practical experience. Takže není to otázka nějaké víry, ale je to praktická zkušenost. And that these things are not being seriously discussed, or at least not until now, is understandable because empirical science doesn't have the means to understand them. A ten důvod, proč se o tom nehovoří, tak je právě, že ta empirická věda, ona nemá prostředky, jakými vlastně rozebírat tady tyhle ty věci. Yes. Empirical science is very valuable and it has its fields of application, but its field of application is the matter and its symptoms. Empirická věda má svůj význam, ale prakticky tu svoji důležitost může uplatnit pouze v rámci té hmoty. But it cannot describe something which is beyond its instruments of experiment. Ale nedokáže popsat něco, co je mimo tu hmotu a nástroje, které jo, díky těm nástrojům, které má. So with microscope I cannot see something that is not made of matter. It is not possible. Mikroskopem nemohu vidět něco, co je mimo hmotu. But this fact alone that I cannot see it doesn't deny the fact that something like that can exist. Ale to, že to nevidím, tak to samo o sobě nemůže popírat ten fakt, že něco mimo tu hmotu může existovat. So by all these evidences that I've just mentioned briefly, and also philosophical inquiry and other methods, we can then start perceiving or understanding what is beyond the material body. Takže tady těmito důkazy a taky filozofickým dotazováním, tak můžeme začít chápat to, co je mimo tu hmotu. So the inquiry, what is beyond the material body and what is beyond matter, that is spiritual life then. That is the spiritual path. Takže právě ty otázky, které se týkají toho, co je mimo hmotu tak jsou vlastně začátkem toho duchovního života. Without it, there is no real meaningful discussion about spiritual life. Without accepting that there is something beyond the material body, it's all just I don't know what to call it, mythology. Takže bez toho, aniž bychom přijali ten fakt, že existuje něco mimo tady to hmotné tělo, tak by to pro nás zůstalo jenom nějakou mytologií. So that is the opinion of the Bhagavad Gita in any way, and it forms the basis of the understanding of all Indian philosophies and religions. Takže toto je vlastně začátek, základ Bhagavad Gity a taky to vytváří základ pro všechny ty filozofie indické. Then, of course, there are many different schools of philosophy which have different opinions about what is ultimately the reality, but all of them agree that there is something beyond matter. Takže samozřejmě ty různé školy, oni se liší v tom pochopení toho, co je konečnou realitou, ale všichni se shodují, že něco existuje nad hmotou. Jak je pravdu, tak do půlnoc, tak. Okay, so here we have Krishna uses the word dehin. Dehin because in Sanskrit language, deha means body, and dehin is somebody who has a body. Takže Krishna tady použil tu sanskritské slovo dehim. Deha v sanskritu znamená tělo a dehim znamená ten, kdo je umístěn v tom těle. So Krishna at first in the second chapter when he starts answering Arjuna, he doesn't fully disclose what actually this soul is or what is the nature of the spiritual person. He just calls him the embodied one, Dehim. Takže Krishna tady v té druhé kapitole, on úplně nevyjevuje, kdo je vlastně tou duchovní bytostí, ale on se o ní vyjadřuje, že to je jenom Dehim, ten, kdo je vtělený.
The discussion here is being described that the Dehin, he accepts bodies and relinquishes bodies. He accepts many bodies, but he stays the same. He is eternal in nature. To znamená, je to ten, kdo přijal jedno tělo a přijímá taky mnoho dalších těl, ale zůstává pořád stejný, to znamená oddělenou osobou. And he is eternal, and he doesn't change at all, whereas the bodies change all the time. A i když se to tělo neustále mění, tak ta osoba pořád zůstává stejnou. So in that way, if I am eternal and I'm indestructible, nothing can kill me, nothing can destroy me, then naturally I also don't have to fear death and destruction. Takže přirozeně, pokud jsem věčný a nic mě nemůže zničit, tak zároveň se nemám důvod obávat čehokoliv. It is so then exact because when we think that we are the material body and we see that how easy it is to destroy the body, naturally we must be full of anxiety and fear. A přirozeně, pokud se s tím tělem stotožňujeme a myslíme si, že jsme to tělo a vidíme, jak to tělo prakticky může být zničeno, tak potom přirozeně jsme plní úzkosti. And unlimited problems come from this conception. A z tohoto pojetí vyvstává nekonečné množství problémů. Somebody who I think can do harm to me is naturally my enemy. Somebody who I think can benefit my body is naturally my friend. A potom rozlišujeme a považujeme toho, kdo chce ublížit našemu tělu za nepřítele a tomu, kdo nám přináší radost tomu tělu, tak považujeme za přítele. We try to satisfy our bodies in so many ways, even at the expense of the bodies of others. We try to satisfy snažíme se uspokojovat to naše tělo a taky těla těch ostatních, kteří jsou s námi spřízněni. Yes, and even at the expense of others. A i na úkor vlastně těch druhých, tak se usilujeme o ten vlastní požitek. And how much misery and anxiety comes from this mode of thinking. A když takto přemýšlíme, tak kolik úzkosti a utrpení z toho vyvstává. I am this body, and these bodies who are connected with me are my relatives, so they are important to me, and the others, they can die, they can do whatever they like. Já jsem toto tělo a teď tady ti, kteří jsou s mým tělem spříznění, tak jsou mý příbuzní a všichni ostatní prakticky můžou být zničeni. So for the health of my own child, I'm very concerned. Whereas the health of some other child, I don't care about. What happens many miles away from me. But what says, how objectively can we think that my child is more important than somebody else's child? Takže pokud se týká zdraví mého dítěte, tak o tom mi velice jde, ale už prakticky se nestarám o zdraví dítěte, které se nachází někde daleko. Ale jak objektivně můžeme takhle přemýšlet? Yes, so then I try to make my body as important as possible. I try to put it in the nicest house I can. I can try to have as much respect from other bodies as possible and influence and praise. Takže já se to svoje tělo snažím umístit do co nejpříjemnějších podmínek, do krásného domu a získat veškerou úctu a respekt od ostatních. And everybody else tries to do the same, so there is so much competition, there is so much fighting, so much misery coming from this. No ale problém je, že o stejnou věc usiluje spousta dalších osob, takže proto tady existuje tolik různých neshod, válek a problémů. And how hard I try to do this, to put my body in the front and the body of my relatives and the people I think are beneficial to me. What happens to the body ultimately? It just decomposes. That's the destiny of the material body. Ale i přesto, že se můžu snažit sebe víc to tělo dávat do popředí a považovat za něco důležitého, tak to i potom vlastně nakonec stejně ono je zničeno a zestárne. Takže jaký je z toho užitek? What have I achieved by causing so much fight and grief and misery? So much anxiety to myself and to others, when my body, in any way, whatever I do, is just going to become elements, atoms, and some other bodies are going to be formed with this manner.
Takže co tím vlastně získám navzdory veškerému tomu snažení a tomu zápasu, tak Hare Krishna. Ztratil ten poslední bod. Jo, že to tělo stejně je pak rozloženo a vytvoří z těch prvků se potom zase další těla. So wouldn't it be a more beneficial and smarter way of thinking to say, okay, so this body is temporary and it will be destroyed in any case? Nebylo by teda moudřejší přemýšlet o tom, že to tělo tak jak tak vlastně bude zničeno a způsobuje jenom utrpení. So let me try to cooperate with others, to create a peaceful environment where I can focus my energy that I have left in my body to figure out what is beyond, whether there is something beyond the body and what it is. Není teda lepší tu energii, kterou ještě máme, využít k tomu, abychom se dotazovali, co je nad rámcem tady tohohle hmotného těla. So isn't it better to create harmony and peace and focus on the ultimate question of life rather than try madly to increase the importance of my body? Není moudřejší teda spolupracovat a vytvořit harmonii a společně vlastně usilovat o ten konečný cíl, než jenom prakticky se snažit uspokojovat to vlastní tělo. So this concept is really the basis or the prime principle of what we call the Vedic culture. Takže tady to je vlastně základem celé té védské kultury. So the Vedic culture, at least in theory, of course we have some historical evidence that it was not always as ideal, but at least in theory. Alespoň teoreticky samozřejmě historie ukázala, že ani ta védská kultura nebyla úplně ideální. But the principle is that we try by cooperation to create a society of peace and harmony where we can focus on the important parts of life of figuring out who we are. And within that inquiry, there is complete, I just missed the word, there is complete, there is non-competition, you know, all the inquiries can coexist in harmony. Takže pokud ta společnost je založena právě na tom dotazování se a hledání toho vyššího cíle, tak to může být harmonie. Yes, so there may be many opinions about the spiritual past and many different religions and spiritual past, but it's all good, you know, it's all okay. Every living entity has the right to come to their own conclusions as long as they respect these rules of harmony and peace. Takže ano, každá živá bytost má právo přijít k vlastnímu závěru, vlastně, co je tou duchovní cestou její, ale nesmí překročit vlastně ta pravidla a ty zákony té harmonie. Which doesn't mean that all opinions are equal in value. It just means that the principle should be, let's live in peace. Don't behave like an animal. Behave like a human. Try to use your energy for something higher. Takže ten hlavní princip je, chovejme se jako lidi a dotazujme se právě na to, co je nad rámcem tady toho hmotného světa a prostě nebojujme s těmi ostatními kvůli tomu. So we have the choice as human beings to choose to affect the environment around us to a large degree. Takže my jako lidská bytost tak máme tu schopnost ovlivnit velký okruh kolem nás. To shape our environment, we can make it a hell to exist in, full of misery, or we can make it a relatively peaceful and good place, and the choice is on us. Takže ta volba je na nás. My můžeme vytvořit to prostředí velice pekelné a plné úzkosti, anebo velice harmonické a mírmilovné. So it kind of seems to be intelligent to have it the positive way, not to have it the nice way. Takže je docela inteligentní to zařídit velice harmonické a mírmilovné. And give up this madness to promote my own material body and the material bodies around me and focus on the real important things in life. A přestat tady s tím konceptem
té důležitosti toho mojeho hmotného těla a těl těch mých příbuzných a spíše vlastně se zajímat o tu vyšší hodnotu. So then the Gita says, and the first starting point is you are not this body. Give us this concept that is causing you so much anxiety. Except try to find out who you are in reality. Že tím začíná právě ta Bhagavad Gita, která vysvětluje, že nejseš toto hmotné tělo a zanechej tady tohoto pojetí. Yes, like that. So, and it is not something just theoretical. We can think about it on a deep level, and that is very good. But also, there are means of practically realizing, experimenting with our consciousness and realizing that we are not the body, not just believing in blind faith. Takže nejedná se o nějakou teorii nebo slepou víru, ale jsou tady praktické způsoby, jak experimentovat s tím vědomím a jak zrealizovat to, že vlastně nejsem to tělo. By diligent spiritual practice, we can really, in due course of time, purify our consciousness and way of thinking in such a way that we can perceive things which we couldn't perceive before. Tou řádnou duchovní praxí, tak my můžeme očistit to naše vědomí až do té míry, že začneme vnímat věci, které jsme předtím nedokázali vnímat. So we can ourselves realize things which we don't have to just accept by blind faith. A potom sami můžeme zrealizovat věci, které jsme na začátku přijímali pouze jako slepou víru. So in the opinion of Krishna in the Bhagavad Gita, when we embark upon the path of spiritual life, takže tady podle toho názoru, který Krishna vyjevuje v Bhagavad Gita, tak se můžeme vydat tou cestou duchovního života. And in the beginning, naturally, we will focus on the eternity of the soul and on the unity of existence. That will be our first realization. A první naše realizace právě bude to, že si uvědomíme, že jsme to tělo, že jsme ta duše a tu věčnost. Yes, everything we will understand. Okay, I'm eternal. Our consciousness will be able to perceive the eternity of our existence. A naše vědomí bude schopno začít vnímat tu věčnost naší existence. And we'll see that there is an underlying unity, spiritual unity to all of the existence. It comes from the same nature. A potom vlastně uvidíme tu jednotu všech těch bytostí a že to vlastně má ten společný základ. It is even the goal of modern science to figure out what is beyond space and time, from where did it all come. To je taky vlastně jeden ze snažení moderní vědy přijít na to, co je za hranicí času a prostoru. So first we will perceive this unity, and that is called Brahman in the language of ancient India. Takže nejdříve přijdeme na tu úroveň realizace Brahmanu, jak se tomu říká tady v té dávné Indii. But that is not the final point. That is actually the beginning point of realization. Ale ve skutečnosti se nejedná o konečnou fázi realizace, ale je to počátek té realizace. When we advance a little further, we'll notice that there is Brahman is not only just existent without any qualities, that the material world manifests from it and goes back into it, and it actually is the controller of many energies and qualities. Pak ve skutečnosti přijdeme na úroveň realizace, že zjistíme, že není to jenom ten Brahman, který nemá žádné vlastnosti a který je vlastně zdrojem všeho a taky místo, do kterého všechno spočine zpátky, ale že tady je určitý vládce, který ovládá. Because from something which doesn't have any qualities, any nature, we cannot describe it in any way, and it is completely passive, it doesn't have any activities within it. There cannot be even illusion, if we call it material world. There cannot be creation, there cannot be destruction, there cannot be happiness, anything like that. Takže pokud bychom zůstali jenom na té úrovni realizace Brahmanu, tak bychom nedokázali popsat a vysvětlit ani stvoření, ani zničení, jakékoliv vlastnosti a tak dále. But the energies, we can see practically that the energies are there, and the energies have to come from some source. There has to be an energetic.
A vnímáme, že tady existuje určité energie, které musí mít zákonitě nějaký svůj zdroj. Yes, so there's the next realization on the spiritual paths. Not the first is the eternity. The second level is that eternal, the Brahman, has energies. Takže první tou úrovní realizace je ta věčnost a potom ta druhá je, že ten Brahman má taky své energie. And finally, we come to realize that actually the source of the energies has an intelligence and personality. No a potom tou třetí a nejvyšší úrovní realizace je, že vlastně že tam je osoba, která má inteligenci a která je zdrojem veškerých tady těch energií. And from that person we get also our personality. A od této osoby my vlastně dědíme tu naši osobnost. So those are the different stages of realization as described in the Bhagavad Gita. Takže to jsou různé stupně úrovně realizace, které popisuje Bhagavad Gita. And the process by which to realize all three of them is called Bhakti Yoga. A ten způsob, jak zrealizovat tady všechny ty tři úrovně, tak tomu se říká Bhakti Yoga. Which includes meditation, philosophical inquiry, experiment, but also in the final stage, love and devotion. Která v sobě zahrnuje samozřejmě tu meditaci, ten experiment, ale v konečné fázi taky tu lásku a oddanost. So everybody has the free will and the opportunity, if they are interested, to embark upon this path of Bhakti Yoga and realize for themselves the three stages of spiritual life. Takže každý teďkom se může rozhodnout a vydat se po té cestě Bhakti Yogy, toho duchovního života a zrealizovat tyhle ty tři úrovně. There shouldn't be any fanaticism in a religious sense. There shouldn't be any narrow-mindedness. It should be a voluntary process, which guarantees some realization, not only theoretical knowledge. Je to dobrovolný proces, nemělo by v tom být jakýkoliv fanatismus nebo nějaké prostě to slepé následování, ale ve skutečnosti každý si může to zrealizovat sám. So we have our free will. Nobody can force us to adopt some philosophical conclusion. Takže my máme svobodnou vůli a nikdo nám nemůže teďkom vnutit nějaké filozofické závěry. We are who we are and we believe what we believe. My jsme takoví, jaký jsme a věříme tomu, čemu chceme. But the Bhagavad Gita very strongly encourages us and recommends that we embark upon this spiritual path and accept the process of Bhakti Yoga and try to realize who we are. Ale Bhagavad Gita nám velice silně doporučuje, aby jsme se vydali tady tou cestou duchovního života a té seberealizace a aby jsme zjistili vlastně a zrealizovali, kdo vlastně jsme. And not just try to make our material body, which is anyway going to disintegrate in a few years, a very important center of our attention. A nezůstávat jenom na té úrovni vědomí toho hmotného těla, které se tak jak tak za nějakou dobu velice rychle rozpadne a prakticky přestane existovat. So that is all for today. Tak to je všechno, co bych dneska řekl tady k tomu. I have talked too much. Už jsem hovořil příliš dlouho. So I thank you very, very much for your attention. Tak vám velice děkuji za vaši pozornost. Whatever questions you might have about spiritual life or anything else, you can ask any of us during the remainder part of the program. A pokud máte jakékoliv otázky týkající se duchovního života nebo tady té metody, tak se můžete zeptat kohokoliv z nás. You can get a copy of the Bhagavad Gita if you don't have one, if you wish. Pokud nemáte a chtěli byste si pořídit Bhagavad Gitu, tak můžete, máme ji tady pro vás. So then you can read what is in the next chapters and see whether I was making anything up today. A můžete si pak přečíst, o čem pojednávají další kapitoly a dozvědět se o věcech, o kterých jsem dneska ještě nehovořil. Thank you very much. Tak vám děkuji mnohokrát.